Píšu tvůj příběh, babičko, tak, jak jsi mi ho vyprávěla, i jinak. Píšu a moc mi na tom záleží, což samozřejmě celou věc komplikuje. Včera večer jsem dala Františkovi přečíst první 10 stránek, tedy první, které jsem napsala, ne začátek příběhu. To pak já vím, jak to začne. Začátky mi nejdou. A jak to bude celé vypadat a jestli to vůbec nějak dopadne. Mizíš mi pod rukama. Samohutná postava, kterou jsem nikdy nemohla obejmout celou najednou, ve které jsem se ztrácela v její rozsochatosti a složitosti. Rozpouští se mi před očima, bezbarvými čůrky odtéká mezi prsty. Jediné, co mě neopouští, jsou věci, tvary a vůně, barva smíchu, odlesk světla na hřbetě tvojí ruky. Sice hebké, ale ne hladké, kůže, kterou tvoří stovky drobných lesklých plošek, jako by byla rozlámaná. Úhel mezi liní nohou a trupem, když si měla nádobí, opřená před loktíme odřez. Nikoho si to nenechala dělat, aby se nádobí neotlouklo. 1000krát opakované situace. Těkání kolem ploty, kolébavé, ale svižné. Propnutý horní rez a prověšené kousky, když si srkala horkou omáčku z vařečky. Plétnistá, než nasadí první talon. O všechno se opírala. I volným prostorem si chodila zvláštně tělem napřed, jako by se zbrodila sněhem. Drnčení těžkého kovového robotu při mletí máku. Odtud nemůžeš vyprchat, tady jsi uvězněna. A v příbězích, ve své vyprávění. Bláhově jsem mu říkal materiál, chtěla s ním pracovat, jako by to byla surová ruda, kterou jsem z tebe vytěžila a teď ji přetavím v něco dokonalého. Pročistím, opracuju, vykovám. Nejde mi to, babičko, jak by mohl. Tak, jak si to vyprávěla, tak to platí. Nemůžu do toho ani sáhnout. Ne, že bych nechtěla, že bych se ostýchala, však mě znáš. Jenže ona to není beztvará surovina, tak jako to není bronzový odlitek, majestátní pohlíd babičky Noleny. Jsi to ty, v pohybu, v nádechu a výdechu. Takže jsem těch prvních pár stran dala Františkovi přečíst. Je to špatné, řekl. Přece víme, že zrovna tohle psát neumíš a umět nebudeš, tak proč? Snažila jsem se to s ním konstruktivně probrat. Urputně jsem se držela, odstažitě diskutovala možné příčiny, konkrétní problémy, varianty změn, celkovou koncepci, psala ty poznámky do molesky. Vydržela jsem to hrát skoro 2 hodiny, než jsem se rozbrečela. Značně se mu ulevilo, když předstírám konstruktivnost, jsem nesnesitelná. Kdybych byla ty, zavřela bych se v noci do koupelny a ráno by bylo hotovo. Domácnost v normálním stavu. Nikdo ze spáčů by nic nepoznal. Jako když si šila peřiny, jen zatoulané pírko na dástěře zavěšené nad vanou. Jako když si přešívala závěsy, nebo malovala, tapetovala, cokoliv. Odtahala sama všechen nábytek, srolovala koberce, hlavně aby nebyl dědeček doma, on takové věci nemá rád, nepořádek v domě. Všechno bylo hotovo hned, žádné plánování. Něco by se hodilo, tak se to udělá, něco k tomu chybí, tak se to nahradí. Nevíme, jak se to dělá, vyzkoušíme. Improvizace. Ty mistrem improvizace. Jazzová hospodyně. Všechny ty prazvláštně uchycené systémy závěsů, plen, přehozů a záclonek. Všechno vypolstrované a očalovně, nabarvené, přistehované, přituklé napínačky. Domácnost jako labirint. Jako nad ránem stichlá džungle s nehybnými kaskádami těžkých lián, houpavým terénem, girlandami monstrózních květů a četnými pastmi pro neznalé. A ty uprostřed jako šaman, rafinovaný koordinátor svého spletitého světa. Tak tady bylo takový vyznání toho, že když než nakonec nějaký příběhy nebo osobní zážitky, tak to, co mi z babičky nejvíc bylo, byly věci. Což pro mě bylo překvapení, možná se to nějak spojí s dětským vnímáním, jak jsem prostě víc vnímala babičku. A já jsem asi 90% mojí babičky pro mě byl její dům. Takže píšu hodně o tom domě a o věcích z toho domu. Tak krátký kousek o něm. Vdala jsem se dřív, než jsem zjistila, že chci tvoje jméno nosit na dosmrti. Jako s tím domem, milovaným od vlhkých studených chodeb, třeskem, ve kterém si zakázala topit, pomůžkáty březnoucí z oken. S domem, kterého jsem si všimla, až když ho prodali. Zahrada, o které se mi začalo zdát, až když si na ní hrajou cizí děti. Obdělenky slunce z oken, přelomené v ohbí stěn, jejich štvar si vybavuju až teď, když se do nich nemůžu schovat. K něm patří papírové žaluzie, nažloutlé a skládané, jako lampiony.
a nad tím vším půda, její zaprášená tajemství ukrytá pod přehozy prožranými odmolu hledám až teď, když se na ní nepodívám. Na to těžké oválné zrcadlo na dveřích, jako by se vcházelo právě jím. Za otočení malým ledovým klíčem, který bolel do prstu. Tak často jsem to zkoušela, odemykat. Tam zpátky. Otlak na kloubu dětského ukazováku pálil víc a víc, ale nikdy jsem sama nevešla. A i s tebou jen na otočku, díky do tepla, tady bys nastydla. Vždycky to šlo odložit na zítřek, zalézt do hlubokého ušálku a jen si to představovat. Krajkové svatební šaty, krabice provlhlých knih, houbařské košíky, tátovi sešity s domácími úkoly. Paluka jako zvíře pošlé v balicím papíru, starý kempový vařič. Kufr z klobouky, které si nelze představit na žádné hlavě. Hlavě z naší rodiny teda ne. Dětská kožka. Proč mi to už nestačí? Proč mi najednou nestačí o tom snít? A další fragment, který přečtu, se jmenuje Punčochy a je takový roviny víc toho, když jste mi jako babička nějak promítá do mých situací, který žiju, takže to bude z začátku takový skok. Tělocvičny, posilovny, fitness centra, jakékoliv organizované halové úsilí jako kompenzace normálního života s přirozenou mírou pohybu. To všechno se mi vždycky eklovalo a dost jsem si zakládala na tom, že to neprovozu. Ještě nikdy. Vlastně jo, když si dávno spálu 3x hodina pilates, když jsem se zase jednou snažila změnit život od základu. Teď jsem se ale 4 měsíce po druhé polovině podívala do zrcadla a musela uznat, že není čas na hrdinství. Okamžitě, dokud trvalo odhodlání, jsem si na internetu předplatila 1. hodinu v nedalekém sportovním centru. Pak týden nervozity a sebepohrdání. Že 75 korun je zkrátka závazek. Sál plný zrcadel, ve vzduchu smyt antiperspirantů, uříceného dechu a ranní mlhy deroucí se ventilačkami pod stropem. A pak pod prvních vteřin, prvních pohybů, ta endorfinová záplava štěstí. Pitomá hudba hlasitěji, než je možné snést. Vaka vaka a 25 splavených ženských těl, marně imitujících dokonalou instruktorku, která se nikdy nepodí, nic se na ní neklase a neustále se usmívá. Hodinu ani maličko nemyslet, soustředit se čistě na vlastní přežití. Vydržet, feel the music, nepozvracet se. Miluju to. Jestli někdo zjistí, že chodím 2x týdně na zumbu, je to moje intelektuální sebevražda. Pondělí a pátek jsou moje šťastné dny. Cestou domů, rozpálené tváře a potřeba objímat stromy. Doma dlouhá sprcha. Sedím na posteli a pozoruju rozbíhavé pavučiny zářivě rudých žilek na svých stehnech. Síťované punčochy pro starší a pokročilé. Těhotenství a porody vepsané do těla. Vybaví se mi ta protivná holka z obrazovky. Před několika dny jsem u našich shlédla nekonečné rodinné video. Babička s dědou, oslava zlaté svatby. Dlouhé interview, které s nimi vedla sestra, jednotlivě. O jejich seznámení, první polibku, svatbě. Užívala si, jak se sobě obě verze téměř nepodobají. Dva docela odlišné životy. Jak dlouho platí společná pravda. A předtím vším nafilmovaný banální okamžik našeho příjezdu. Výstup z auta, zvonek, čekání u branky bílého plotu. Dědečkův pomalý krok s dokonale rovnými zády, chrastění klíči. Daleko za ním kolébání babičky. Jakmile bylo odemčeno, vyřídil se na nás dva klučící retrývři a spolu s naším, starším a tmavším, vyrazili do tiché ulice při trati. Rozjařenými skoky, jako by brodili nesekanou louku, pobíhali pod dokulata střiženými javory. Za nimi skokem podobně neladným, to přesto dost omamným, vyrazilo dlouhonohé, tmavě opálené stvoření ve volných lososových šatečkách sotva pod zadek, které se ukázalo být mnou. Jak nenávistně jsem od kafe až trůdlu hleděla na to dítě, sotva 16leté, dokonalé, se sebejským úsměvem a přehnanou mimikou. Na tu kozu, která si hraje na intelektuálku a přitom moc dobře víme, že si každý pátek dívá na doktorku Klinovou. Půl roku na to jsem začala chodit se svým mužem. Co ho to napadlo, neměl vůbec soudnost, dozrává ve mně vlna vzteku, akutně potřebuje udeřit, plesknout o útok, rozbít se a oplakat to řídkou pěnou. Co na mě viděl? Dva drdulky z vlasů popás a ochmířená pleť. No a
Jak mě mohl chtít, když jsem nevěděla, co je predestinace, neuměla používat střední a neznala teorii fikčních světů. Když mě chtěl tehdy, proč mě dneska naprosto nešíří. Hladím rudé krajky vlasových žilek a vidím v nich tvoje nohy. Tak mě děsily v neděli ráno, když se převlékala po brzkém vaření svátečního oběda na cestu do kostela. Když si sedla na okraj vany, překřížila silné lístko přes koleno druhé nohy a z předklonu soukala na nohu široký rukáv málo elastické punčochy. Jak mě děsily ty objemné bílé nohy plné tmavočervených a modrých skvrn. Jak se to stane, proč ti ublížil. Nemohla jsem odtrhnout oči. Pak si se postavila a rolovala punčochu pořád výš, až si ji někam připnula, a to už opravdu nevím k čemu, protože všechno přikrylo milosrdné kombiné, napnuté, umělé. To si nikdy nesundávala, když si v neděli ráno stála s praskáním drobných výbojů zástěru. Natáhla punčochy, oblékla se do šatů a přelakovala vlasy tak, až koupelně nebylo vidět. Vyháněla si mě, ale já zůstala a kašlala. Milovala jsem tu vůni a čklavé řezání laku do sliznice. Chtěla jsem být u toho, u tebe. Dívám se na své nohy a vím, jak je naivní věřit, že se jednou nebudou podobat tvým. A někde v tom je vlastně klid a úleva. Akorát až za určitým bodem, který je třeba překonat. Rezignace. Pustit konec lana a nechat ho, aby se zhouplo zpátky a za měsíčních nocí s nostalgií plácalo o kmen, pod kterým pobíhá opálená panenka s pejskem. Vím to. Vím, že každé lano má jen omezený výklid. Že je na čase přestat poletovat sem a tam. Pustit se, rozmáznout o zem, sebrat se a jít někam dál. Dopředu, nazpátek, šejdrem, jinam. Cítím, jak mi klouží z ruky. A jak bude dobře, klidno a soustředěně, až se to stane. Až vstoupím do světa neprůhledných punčoch, až si začnu lakovat vlasy. Někdy si myslím, že už jsem tam, a pak to lano zase ucítím řezat v prstech. Mozoly. Akorát pitomé mozoly. Už je to blízko, jen si to musí ještě důkladně oplakat. Něčeho už přijde. Sen. Dnes v noci se mi zdála 3 slova. Podnebí, předpeklí a zázemí. Žádné obrazy, jen slova. To už úplně maliničký závěr. Kde jsi, babičko? Kde tě mám? Už nikdy před očima. A doufám, že ne na pořád jako dneska, ne věčně za očima. Mám tě v očích, v jejich tvaru a barvě, v tupém nose a kulatém obličeji, rozpuštěnou do vlastního těla. Pak se zpívalo, buď tobě sláva, jen si z mrtvých vstal, smrtiš nemá práva, vítěz ty a král. Zvedali raket a vynášeli z kostela. Všichni tam přišli kvůli tobě a oni tě nesli pryč. Naposledy z kostela, kde jsme spolu tolikrát seděli v lavici s dírkami ve dřevě, jako od průžítka. Říkala, že jsou od červotočů, ale ať se nebojím, že tam žádní nejsou, což nedávalo smysl, takže od průžítka. Nesměla jsem kopat do lavice, jen listovat s pěvníkem. Voněla si lakem na vlasy a svým blazem. Měla bílé perličky a široké šaty do půlky lítek. Ta rakev snad ani nemohla být tvoje, dralo mě to celou dobu, co tam stála. Tak dlouhá a úzká, přesně opačně než ty. Ne, neodnesli tě s ní. Co pak to jde, opustit kostel tím, že se umře? Nemá to být naopak. Co pak bys odešla a nechala mě tam samotnou v lavici s dírkami od průžítka a zamrzlým Šimonem na klíně, se Šimonem ve fusaku, který pohltí tolik slz, že to popírá fyzikální zákony? Nebyla tam. Je docela jinde. Pojedu domů, z nádraží budu pospíchat a poslední úsek cesty poběží. Doma vtrhnu do dveří, položím Šimona do postýlky a s bouchnutím se zamknu na záchodě. Zvléknu se a 2 prsty ponořím hluboko do sebe. Někde tady musíš být. Kde jsi, babičku? Kde tě mám?